tady naprosto chybí ta osvěta veškerá, proto já si to taky jakoby zkusím teda nahrávat, jako že bych to pak třeba i dal na nějaký YouTube, když to teda bude stát za to vůbec. A rád bych vás teda seznámil s tou problematikou, aspoň takovým nějakým základním způsobem, protože ono se dá o tom hodně opravdu povídat a já bych se rád tak jako dotknul jednak těch hlavních témat různých a zároveň určitě chci dát prostor i vám, abyste mohli se ptát na to, co vás zajímá, nebo na to, co jsem třeba říct jako opravdu spousta. A já právě přemýšlím, jak začít. No jedna věc určitě, co je aktuální, tak jako lidé mají hodně jakoby obavy třeba z těch sítí 5. generace, 5G označeny, protože to je takové nafouklé, až bych řekl teda hodně přefouklé téma, možná schválně mně to přijde, tak si to trošku dáme jakoby do nějaké roviny, jako že se nemusíme tolik tohoto obávat třeba, ale spíš obecně, aby jsme byli opatrní na tu expozici, protože ono tady na nás vyzařuje dneska spousta věcí a já tím, že mám teda to vybavení, přímo i spektrální analyzátory, kterými jsem schopný teda měřit konkrétní signály, že jo, až teda do 20 GHz, tak jako, a to mě ještě napadá, že jsem jeden měřák možná nevytáhl, anebo nevzal. Jo, je tady schovaný. Ten mám teďka nově jako naposled teda, zase za nějakých ty drahý prostě, za nějakých asi 27 000. Malá krabička, ale on teda má rozsah 20 až 40 GHz, takže to jsou takový pásma, hnedka si to vysvětlíme, to už jsou ty hodně vysoký, to už se netýká mobilních sítí běžných, ale to už se týká těch datových vlastně různých převaděčů, pojítek, co se nachází na střechách. A to jsou ty menší vysílače, to právě nejsou ty obdélníky, ale to už jsou takové menší různé jakoby buď to kruhové, nebo ten zářič mají takový čtvercový plus minus, ale jsou jako menší. A ty slouží spíš tady toto vysoký pásmo, ultravysoký, tak slouží spíš jenom jako opravdu pojítko jako z bodu A do B, to znamená, že to není široký vykrytí jako od běžného vysílače pro mobilní zařízení, pro veřejnost, pro mobily, že jo? Jako aby to pokrylo signálem teda nějaký prostor široký. Ale toto už se týká jenom spíš z bodu A do B, nicméně když to je třeba na kilometry, tak i když je to velice úzce jakoby koncentrováno ten paprsek, tak ve finále už na tom konci, tak ten kůžel už jako se může rozšířit až přes nějaký okna horního patra třeba, i když je na střeše ten přijímač a mají to laserem zaměřeno co nejpřesněji, tak vždycky je tam nějaký trošku rozptyl a už to může zachytit ty horní okna, takže už tam může pronikat i ta expozice tady v těchto nejvyšších pásmech. A proto jsem teda usiloval i o tento měřák, abych teda ještě opravdu jakoby vykryl, nebo jakoby, aby jsme zachytili i ty nejvyšší, když by to tam mělo teda působit. Jinak, co se týče toho 5G signálu, nebo signálu 5. generace, tak tam vlastně jakoby na první pohled není vůbec žádný rozdíl, protože pořád jsou to nuly a jedničky. Všechny ty datové signály, to znamená dneska mobilní sítě, různé přenosy, všechno to běží v digitálním módu, to znamená nula nic, anebo jednička, že jo, tak to je jakoby impuls de facto, a je to obdélníkového charakteru, k tomu se vrátíme. Já tak budu různě skákat, protože nevím, jak vám to všechno předat jako co nejvíc, tak jako to budeme zkoušet jakoby naťukávat ty témata, co je důležitý. On se ten signál 5. generace opravdu neliší od těch předešlých, protože v tomhle smyslu jsou to pořád ty nuly a jedničky. Je tam jenom jiný sled jakoby těch skriptů a toho obsahu, těch paketů jednotlivých a je tam trošku širší rozsah jakoby frekvenčně, to znamená, že je tam rychlejší přenos a to je jakoby ta výhoda, která je taky teda jako hodně uváděná a je to pravda, že je to vlastně rychleji přeneseno, protože to využívá, nebo je tam přidělený širší jakoby ta možnost jakoby pro ten signál. A zároveň, jako když máme širší potrubí, no tak tam za vteřinu proteče daleko víc vody než nějakým úzkým. A to je ono, že tady u těch 5G sítí je relativně přiřazeno mnohem širší to pásmo, takže proto ten přenos může být rychlejší. Ale jinak je to pořád na stejném principu, že tam jsou nějaký pakety, to znamená, že najednou se objeví signál, je tam nějaký první sled jakoby 0 a jedniček, co je nějaký kód vstupní, ta brána, nebo jakoby začátek toho paketu, to jsou takový ty hranatý závorky, když je to v textáku, teda, když se programují ty věci. A tam jsou pak nějaké další instrukce, nejdřív teda to má nějakou hlavičku, aby se to rozpoznalo, jakože pro koho to je, co to je, nebo nějaký kódování a tak dál. Nicméně, i když je to zakódovaný, tak prostě na nás to všechno působí v tom fyzikálním smyslu jednoduše, že je to proměnlivý pole, proměnlivý potenciály a to velice moc. Já vlastně vždycky vysvětluju
že to, co na nás všechno jakoby působí, tak to jsou proměnlivé pole a potenciály. Jednak geopatogenní zóny, tam je to také o té proměnlivosti už v tom smyslu, že vlastně buď to teda protéká voda, když si odskočíme k tomuhle tématu. A ta voda, jak se tře, voda je úžasný médium, že to potřebujeme jakoby pro naše zdraví a život obecně, to je skvělý, ale problém trošku nastává, jakmile teče ten pramen pod nějakým větším tlakem, tím podložím, tak tam je nějaké to tření. A nejspíše tím třením tak se víc jakoby relativně rozkolísává to zemské pole a ještě tam vzniká nějaký infrazvuk. Teď mi došlo, že jsem nevzal měřák na infrazvuk ukázat, to nevadí, příště. Taková krabička další ještě, ten měří vlastně akustické záležitosti do 20 Hz, to znamená pod úroveň basu, ještě to už jako potom neslyšíme, ty nižší, ale má to zase vliv na naše buňky a to se týká takové ty oblasti jakoby infrazvukové zbraně, že a ono to fakt jako má hodně velkou teda účinnost a dokáže to taky hodně dráždit naše buňky a někteří klienti je to trápilo, že teda něco takového tam nejspíš je, někdo má širší ten práh, takže trošku slyší nějaký podprahový, ještě něco pod basama, jako ještě níž, ty tóny, takový hodně nízký. A to může být ono se to vyskytuje velice často, už jsem zase odskočil jinam, ale jakmile někde nějaká ventilace, větší větrák, točivý stroje, tak pokud je to špatně ukotvený, není to na nějakých pryžových podložkách a to chvění se přenáší někam třeba i do podloží nebo do domu, tak se to rozechvívá tady na těch nízkých úrovních. A to chvění to zase pak dráždí nás, naše buňky a on hlavně se to dokáže přenášet klidně stovky metrů i kilometry jako buď to vzduchem, anebo stovky metrů podložím. Takže to je zase problém, že pak citlivější lidi hlavně tak to dráždí. A ti, co nejsou jakoby citliví tolik, to platí vlastně pro všechno, tak stejně to na nás působí nějakým způsobem. Takže to je vlastně ten princip, že já teda, když už jako někde přijdu měřit a kontrolovat ty vlivy, tak já vlastně se snažím odhalit, když už tam jsem, jak se říká, tak odhalit jako co nejvíce těch vlivů, co na nás může působit, protože ono je toho spousta. A ten infrazvuk, ten mezi to taky patří. Teď přemýšlím, jak se k tomu dostal, ale každopádně, jo, už vím ten přehled. Takže geopatogenní zóny, vliv vody, tam vzniká jednak ten infrazvuk, ale je to zemské pole rozkolísané. Ono je asi 8 knížek, které vyšly jakoby o problematice geopatogenních zón, ale ti autoři se úplně neshodli, o co se přesně jedná, co se tam vlastně děje, jakoby, aby to teda fakt jako finálně vysvětlili, nebo se shodli na něčem, jak to teda tam je. Nicméně ty vlivy jsou vidět, kroutějí se stromy, zvířata se tomu většina vyhybá a tak dál, prostě to je jasná věc. A tam to vadí v tom smyslu, že tam je rozkolísanější pole a potenciál, jako když to zjednodušíme. Na druhém místě bych zařadil teda vliv fází, protože když jsou někde domácí rozvody, kde vedou kabely, i se to týká prodlužek samozřejmě, tak tam je sinusovka, je tam živá fáze a ta teda kolísá, jakoby, že ta známá sinusovka, tak to je aspoň zaoblený, to není tak jakoby agresivní ještě, protože je to zaoblený a nejsou to tak ostrý rázy a pulzy. Jakoby. No ale pak na nejvyšším nebo nejhorším místě bych zařadil opravdu ty datové signály, to má pulzní charakter a tam už je to opravdu, že 0 anebo 1, jakože je to obdélníkový. A je to ve strašně rychlém sledu, třeba Wi-Fi signál, ten má 2,5 miliardy kmitů za vteřinu, že to už je nepředstavitelná jakoby razance. Při těch 50 Hz, co je v zásuvce fáze živá, tak tam aspoň je to 50 Hz, když to překlopíme nahoru, tu sinusovku, tak by to bylo 100 změn za sekundu, 100krát za sekundu to už je taky dost, ale ještě je to zaoblený, ještě je to taky jako měkčí, jakože, ale už to taky hodně vadí, k tomu se vrátíme. Ale u těch datových signálů tam je to nejvíce agresivní, protože tam jsou opravdu pulzy a to ještě potom je specifická Wi-Fi na Wi-Fi signál a Bluetooth, protože tam vidíme pak na analyzátoru, když se na to díváme, na ten signál, jak vlastně vypadá, jak se to chová a čekáme na ty nejvyšší píky, tak tam vlastně opravdu ty pulzy jsou hodně silný, tam to vypadá jako jehlice, to nakonec si můžeme ukázat reálně, tady věřím, že tu Wi-Fi bude taky nějaká. To si píše tady. Jasně, takže to budeme mít jasnou ukázku, třeba nebude tak silná. Není to tolik, ale nějaký jehlice tady hezky lítají. Když to nechám naživo, tak tam vlastně vidíme ty špičky, že tam to vyskakuje a to je ono, že i když nic nestahujeme, spíme, ale ten router je zapojený do zásuvky, tak on furt se snaží nabízet, jako, že ta síť je tady k dispozici, takže pořád nám jako vykřikuje a furt nabízí, jako připojte se, klient si pošlete ten analyzátor, ať to vidíte všichni, jak se to chová.
No, když je zásuvce a svítí ledky, jakože... Jakože když nesvítí, ale tyhle... Tak nic, tak samozřejmě jako nic. Takže na noc aspoň je dobrý to vypnout, tam, jo, tam bývá aspoň jeden ten vypínač. Jo, tím líp, no, aspoň to bude... Jo. Ty a Kamile, dá se třeba říct, že od určité úrovně mikrowattů na metr třeba je to dobrý, nemusíme to vypínat? Určitě, k tomu se dostaneme, to je správný taky jako dotaz. To pak budu povídat, jakoby, co už nám vadí a co ještě ne. To je důležitý právě to posoudit, protože dneska... Když to teda u té pečko je nějaký data, tak je lepší stíněné, že? Určitě, ale tam už to potom tolik jakoby nevysařuje, to už je třeba 15 cm nějaký pole. A tak se dá vážně stíněný, protože... Jasně, to lepší. Je to lepší, proč pak někde přizemnit. Určitě. Jo, tam to skáče nějakým způsobem. To tady jo. Ale... A teď jde o to kam až, protože ono to tak rychlý, že tam problikne ta hodnota vždycky. Dá tam potom... Je tam nějakých 20... No, i víc tam bude určitě. Já to nechám vždycky jakoby do paměti načítat, aby tam zůstaly v paměti ty nejvyšší špičky, kam až to vlastně vyskakuje. No a když chvilku zůstaneme u té Wi-Fi, tak tam jde vlastně o to, že ten Wi-Fi signál je takový jako hodně agresivní právě těma jehlicema. Oni nás popichují, ty naše receptory, ten náš buněčný systém. A já tam teďka nechám schválit do paměti, aby tam zůstávaly ty špičky. A hnedka vám to zase pošlu, jenom ještě řeknu, že vlastně to je zase kapitola. Jedna věc je posuzovat jakoby tu expozici, to, co na nás působí podle zákonných limitů, ale ty jsou strašně tolerantní, tam se bohužel vejde všechno prakticky. Oni nás chrání, ale až od takové hodnoty, že už by se měřitelně začínaly zahřívat naše tkáně o 0,1 stupňů Celsia a víc, a to už je pozdě, to už je princip mikrovlnky. Ale to, že vlastně dochází k nevratným změnám už o 2, o 3 řády dřív, jakoby na úrovni buněk, jaká je to kumulativní a tak dál, tak to vlastně se neřeší. Státní zdravotní ústav to popírá, i když dneska si ukážeme, že studií je mraky jako vědeckých prostě za desetiletí. Ale oni to popírají, protože na prvním místě bohužel nejspíše tady opravdu jako ten 100 miliardový biznis bezdrátových komunikací a tak dál, anebo možná i developeři, aby se jim využili pozemky a mohli stavět co nejblíž ke drátům, že jo, tak ty ochranný pásma jsou jenom kolik metrů a hrozně krátký, nedostatečný, jakoby to by bylo potřeba v 8 násobek ještě asi. Jo, a já mezi tím teda nechávám tady vyskákat ten Wi-Fi signál. No a další to možná... Ta hodnota 0,04 právě. To je co? My to můžeme měřit buď jakoby výkonové, anebo třeba jako elektrické pole ve voltech na metr, a to teďka měříme. No a nám jde o to, podle zákonných limitů, tak tam je ten limit 61 celých, jo. Takže hygiena, když by tady se dívala, co tady děláme, měříme, tak by se smáli, jako co řešíme, protože to je strašně slaboučký z jejich pohledu. To jsme daleko pod těch 61 celých, jako. A to ještě tak šalmounsky teďka koeficient, jakože se to dá přesně počítat i na konkrétní frekvenci, takže pro pásmo Wi-Fi 2,4 GHz, tak to vychází nějakých dokonce 127 V na metr, jako když by se šlo jako do detailu. Takže když by bylo třeba hodně silný Wi-Fi, nebo opravdu, a to bych tam musel být aspoň 200 v té třídě, aby to jsme se blížili k tomu limitu, tak jako když by se to řešilo, tak oni by to ještě přepočítali, že vlastně ta skutečná, jakoby ten limit je 127 a ne 61, ale průměrně se uvažuje jako 61. No ale pak je druhá rovina, druhý takový opačný skoro extrém jakoby posuzování, ale ten bohužel není zákonný, není platný, to je jenom skupina v Německu vědců, kteří se rozhodli nezávisle jakoby zabývat těma hodnotama, co nám skutečně škodí, protože se jim to nějak nezdálo, že by tak vysoké a tolerantní hodnoty byly vhodné, nebo ty expozice, co na nás jako hnedka vysílače na střeše blízko, že jo, prostě nějak se jim to nezdálo, takže to začali zkoumat. A jednoduše prostě, nebo jakože pozorovali v mikroskopu, od jaké hodnoty dochází k nevratným změnám na úrovni buněk. A podle toho tam tak nastavili nějak jakoby rozumné hodnoty těch signálů, co ještě může být a co už ne, od jaké hodnoty prahové vlastně už dochází víceméně k těm nevratným změnám postupně a už je to jakoby degradace těch buněk a tak dále. A to je 0,060 V na metr a teď se dívám, že už jsme tohle překročili. Lehce. Jo, to je rozdíl o 4 řády. Jako. Podle zákonných limitů se vejde všechno úplně, ale podle těch opatrných od téhle hodnoty už malinko i tady teda nám jako dochází nepatrně teda k nějakému poškozování těch našich buněk, jenom abyste věděli. Ale té běžně ty hodnoty jsou daleko větší, běžně nám měřím 4 V, skoro až půl voltu u klientů, nebo tak, že má 10 antén, silný router, aby to
ten prodej, že? Aby byli spokojení lidi, aby to dosáhlo přes celý rodinný dům, až klient říkal, až na hum mi dostane ten signál. Jako, až ke slepici. Jo, takže jako, ale a teďka my toto jako běžně necítíme, běžně nejsme tak citliví, že bychom tady tu hodnotu nějak vůbec cítili, a teda rozhodně ne, a až tak půl voltu jako začíná být takový nepříjemný tlak jakoby do čela, do hlavy někde, jakože cítím, že nějaká vyšší expozice tam je. Ale toto rozhodně necítím, ale párkrát za rok mám klienty, kteří jsou po borelioze a ti mají, pokud měli hlavně napadený nervový systém, tak jako jsou úplně extrémně přecitlivělí. A měl jsem klienta tady třeba v Rajhradicích, mladší než já, a tomu vadilo, tam jsme naměřili od souseda takhle nějak něco ještě menšího, kolem těch 60, 0,60. A on už se kroutil, už bylo vidět, že mu není dobře, že už jako se těší, až to odvykládám, že půjdeme dál od té stěny zase zpátky do baráku, jakoby. A pak mě nakonec zavedl, to bylo v únoru, to už asi 8 let. Venku bylo opravdu mráz, jako mrzlo a zima, a on mě zavedl do garáže, aby mi ukázal, abych věřil, že opravdu tam pracuje, že tam má jakoby nějaký přímotok, kamínka, stolek, židličku a tam programuje aplikace na notebooku, tomu nevadilo, ale mu vadilo to pásmo těch Wi-Fi hlavně. A jedině tam se může soustředit v té garážice nejdál od toho souseda. Ostatní tam jako od nikoho nic nešlo, jedině od toho jednoho souseda jediný signál na úrovni těch 0,60 a jemu to hodně vadilo. On utíkal předtím, na noc mu to vypíná ten soused, ale přes den jako chce mít tu Wi-Fi zapou, takže prostě on musel utíkat tady ten klient jakoby do garáže, aby se mohl soustředit na to programování. Jako kdybych to nezažil takhle občas tyhle situace, tak tomu nevěřím sám, jako, že až tak. Jako, prostě. Ale jakoby je spousta důkazů, dokladů teda už těch vědeckých studií, že opravdu od této hodnoty zhruba tak dochází k nevratným změnám na úrovni těch buněk. A to se můžeme bavit ještě, jakoby, k čemu postupně všemu dochází. A tady schválně já to ještě tak jako držím, já vždycky čekám, protože já už vám to pošlu schválně a na nic nemačkat, jenom tak jako koukat a tak jako Lenička potom zkusí i nahoře u těch dveří něco nachytat jakoby do paměti. A uvidíme, jestli ten signál vyletí ještě vejš do paměti, nějaká špice, protože jakoby ono, to je další zákeřnost, že u toho Wi-Fi routeru, jakmile je zaplej, tak on takhle pulzuje, on takhle vykřikuje, to jsou ty píky, ty jehlice tam. A každý asi 2-3 minuty tak ještě dojde k tomu, že on vykřikne ještě víc, aby to zachytili vzdálenější zařízení někde v tom bytě nebo domě ještě. Takže tam ještě vyletí ostřejší ten pík a to nás o to víc jakoby popíchne vlastně, nebo jak to říct obrazně. Ty naše receptory a buňky. Takže my nějak jako spíme, snažíme se teda spíme, ale ten náš nervový systém ten teda rozhodně nespí, protože každý 2-3 minuty, když ho popíchne takový silný impuls, tak to je jako kdyby nás někdo píchl teda jehlou nebo hřebíkem jako do těla, tak jako šok, že ho trhneme sebou, jako co se děje. A ten náš nervový systém, ten má rozhodně tento... k tomu modemu. No. A kolik tam je teďka? 68. Jo, tak to zůstává, tak schválně vedle, no. Ne, to není tolik, to si řekneme i ty řešení právě a tak dále. Ale jde o to, že nás to právě popichuje, tyhle ty jehlice, ty pulzy vlastně, ten signál, a dost výrazným způsobem, takže ten nervový systém ten je neustále drážděný, atakovaný a to tělo je zmatený z toho. Jednak vlastně, když je to přes den, když teda zůstaneme chvilku u té Wi-Fi, a to tak nějak jako postupně probereme ty věci. Tak já se stěhuju. Pěkně, půl voltu, no. Ale jak jsi byla blízko toho? Úplně k tomu jsem. Jasně, tak to. Ale už jsem byla v půlce obýváku a už tam bylo 500, jako. Jo, no. Takže to vadí, pardon. A vypínáš to na noc a tak? Ne. Tak ale já jsem úplně někde jinde, jo. Jo, tam už to bude slabší. Ale ono, pak to zkusíme i tam. Ono to jde nějak ze čtvercem vzdálenosti, ne? Klesá to strmě, nicméně, jakoby... No. Ty brďo. Jak to bylo daleko při těch A to jsem byla v velká místnost. No, 3 lety. To už by svítilo letka. A u toho bylo tady tohle. Tak jsem se úplně lekla, říkám, proč tam? A já tam sedím furt, ale jako mružku vždy. A jak to jde vlastně jako zásahem z těch vedlejších bytů třeba, že vy si to na noc vypnete, ale jako tohle ne a například. Jasně. Že nad náma, že taky. Tak, to je dobrý dotaz, to si vysvětlíme, to právě... A to už je teda fakt hodně, no. To už jako, no já se k tomu nějak zase vrátím. Ale víš co, když to bylo přímo u toho, jo, tak to jasně, není relevantní. Jasně, a tak v půlce místnosti 500, že? Jo. Půl voltu, 4 voltu tam vůbec může, jako to, tak, to necháme odpočinout. Jsem ti to zavažila asi. Ne, to on umí ještě jako zvyklý navíc někdy, ale je pravda, že už je to málo kdy ještě jakoby víc, no někde výjimečně, jo, ale to je hodně, no. Ale to je tím, že jsi byla blízko úplně u toho.
Aspoň máme tu ukázku. Ale vrátíme se nejdřív teda k tomu, jak je to s těma sousedama, protože klient samozřejmě třeba jeden říkal, jako, proč bych to vypínal tady v tom bytě, když to vypnu, tak přece tady vidím na displeji, že jako tady je 30 signálů v paneláku od sousedů, plný čárky, to přece nemá cenu. A já říkám, no jasně, chápu ten argument, jako vypadá to logicky, ale ono je to trošku jinak, protože dneska ty mobilní zařízení a tablety a všechno je tak jako dokonale vyladěný, aby tomu stačil slabý signál a pěkně to fungovalo ten přenos, takže je to fakt vyladěný ty anténky tam a všechno. Takže tomu stačí úplně jenom jakoby ty tisíciny, co jsme tam viděli nejdřív. A on tam dá plný čárky v tom smyslu, třeba ten mobil, jakože mu už to stačí pro plnohodnotný přenos. Jakoby, tak. A není to přitom silná intenzita. Takže my tam vidíme plný čárky, ale to svědčí o té použitelnosti těch signálů, že už jsou použitelný, ale neznamená to, že by byly nějak jako silný, nebo že by to překračovalo ty doporučení té stavební německé biologie, nebo baubiologie. To jsem vlastně neříkal, oni se nazývá jako stavební biologie a mají tam ten název, tu zkrátku přesně baubiologie, jako bau jako stavba. A oni právě sestavili ty doporučení a prostě u těch vysokých frekvencí, tak aby jsme byli pod těch 0,060 ideálně jako voltů na metr. A což jako běžně, já zase když trošku odskočím, tak jako běžně z těch signálů, ať už je to 5G nebo jakýkoliv signál, tak nezáleží na tom, jakoby, který to zrovna je, ale záleží na tom, jak je blízko ta anténa a kam je namířený přesně jakoby ten segment, ten obdélník, ta škatule, ta krabice, že jo. A protože nejvíce to vyzařuje v té středové ose, jakoby, jo. Ale když vidíme z okna, že on je točený někam trošku o 20-30 stupňů jakoby šikmo, tak už to bývá většinou v pohodě a už naměříme v těch pásmech jenom nějaký tisíciny, protože už je to mimo tu osu. Jakoby. A jestli je tam 5G signál nebo jakékoliv, to už je jedno, protože prostě je to jako všechno hodně slabý. Ale naopak víc naměříme doma, tady přes půl voltu, že jo, to sice bylo u toho blízko, ale jo, prostě oproti venku, zvenku tady budou jenom tisíciny, to jsme si ještě nezkoušeli, ale já tam vlastně běžně hodnotím vždycky jednak tím analyzátorem prostě ty konkrétní signály, co se dají očekávat, to znamená GSM 900, klasický mobilní signál nějaký na 2000 nebo 3 a už se dá na tom krásně jako dovolat, fungovat, to úplně stačí. Přitom nám to vůbec nevadí. 1800 GSM 4000. Ty si přepínáš ty pásma? Jo. To už má přednastavený ten analyzátor. Ono se tam musí nastavit rozmítání a plno parametrů, aby to měřilo jakoby správně, ale to je taky náročné. A oni už mají i z výroby přednastavený ty hlavní, což jsem jako hodně uvítal, protože to měří jakoby nejpřesněji, nejvíc jako pravdivý. 3G, datový mobilní signál starší, ten tam poskakuje nějakých pár tisícin, víc taky ne, to je v pohodě. LT, 7-8 tisícin, většinou i míň. 4G signál, 6-7 tisícin, to je podobný, to bude všechno vlastně podobný, protože ty vysílače jsou někde, jako někde na ulici nebo ještě dál. Můžou být samozřejmě různé odrazy ještě, co působí, ale jako obecně signál 5. generace, oni jsou dva hlavní takový, takže 3,6 GHz, tak ten je takhle nějak většinou ta 1/7 nebo něco takového, tak jsme pořád po těch 60, jako to je taky v pohodě naprosto. Pak teda druhý signál, co je 5. generace těch 700 MHz, ten se používá taky, ale bývá tak poloviční třetinový, tady taky, jenom 3000, on to je úplně prostě v pohodě, proti tomu, že si zapneme doma Wi-Fi, no to je právě, mně to přijde, že s tím signálem 5. generace, že to schválně nafoukli, já jsem jako mě zajímá vždycky všechno, já čtu všechno, jak se říká konspirace, ale tady v tomhle, jakoby, oni tam klidně občas něco přefouknou jako navíc, aby zase ten extrém, aby to rozdělilo lidi, aby teda o to víc, jako to někteří budou úplně teda vystrašení, a bát se, jako, že to bude ten konec světa, jak psali o těch satelitech, to si hnedka řekneme. A nebo naopak to hodí do jednoho pytle, že teda to je nesmysl, a to je vlastně všechno nesmysl, a nebudu to řešit, ale prostě někteří to rovnou jakoby šmahem. Místo, aby třeba to přivedlo k tomu řešení té Wi-Fi, tak jako přestanou to řešit vůbec. Prostě, když si přečtou, že 5G bude konec světa, tak prostě si řeknou jasně, elektrosmog, jako to je celý mimo asi. Ale to je právě škoda, mě i mrzí ten server stop5g.cz, protože tam teda bohužel místo tam byly, aby tam byly rozumné argumenty jako obecně o těch signálech, co nám to způsobuje třeba, tak místo toho bohužel ten autor tam, jak to říct, no, on to tak jako, tam dává takové věci, že to fakt přepísklí a pomalu, aby člověk zalezl podle něho někde do krytu před těma signálama a jako je to fakt, a je to škoda, jo, prostě, takže já vůbec na ty stránky nikoho neupozorňuji, protože tam je to fakt jako zbytečně nesmyslně přehnaný. Jo. A vlastně ten můj způsob nebo princip je vlastně jako v té domácnosti odhalit jakoby ty nejsilnější zdroje opravdu, co nám může nejvíce škodit, protože je to nejsilnější expozice, která na nás působí,
A s tím něco dělat, jakoby, buď to, když je to doma, Wi-Fi, nebo tak zeslabit ten signál, ten výkon, nebo vzdálit ho datu někam jinam na chodbu, nebo prostě hlavně vypínat, to si řekneme, co konkrétně potom ještě se dá dělat jakoby, s těma věcma. A nebo když je to zvenku, tak už je to většinou slabý, ale prostě je zbytečný být jakoby vystrašený něčím, co vlastně, já mám právě tu výhodu, že mám ty měřáky, takže vidím, jak se ty věci chovají reálně vlastně, jo. Takže chápu, že když lidi jako by si předčetli, že někde jako signál 5G, takže to bude konec světa, tak jako tím, že si to nezměří, tak teď mají strach, že jo. Těch vidí vysílače všude a neví, jak moc to vyzařuje, navíc tam vidí ty tlustý kabely černý, že jo, ty svazky. A říká si tak tam půjde někdo, teda chlapi si řeknou, tam bude velký výkon, tam vedou takovýhle kabely, ale ona je to silná izolace pouze. Tam jsou tenoučký dráty a aby se to nerušilo, právě že ten signál je relativně docela jakoby slabší, tak proto je tam tak silná izolace, aby fakt jako se nepoškodil, jakoby, nebo jak to říct, ten signál, ta hodnota v těch drátech. A aby opravdu teda se tam vysílalo, protože tam záleží přesně na těch paketech, na všem, že jakoby, aby to tam šlo správně, aby to dobře fungovalo. Takže tak silný ty kabely té izolace všechno, jakoby, hlavně. No. Tam jsou tenoučký drátky v podstatě 2 mm, ale něco takového, nebo 3 třeba, ale nejsou to nějaký, že by tam tekly jako nějaký kiloampéry nebo něco, prostě kilowaty. Vůbec jako. A to je právě to, že člověk jako neví, jo. Takže prostě to jako máte výhodu, že kdykoliv se dá obrátit, vizitky máte všechno a jenom mi zavoláte, já teda většinou nejsem dostupný, buď to měřím někde, nebo jsem v jeskyni, to už je známý, ale jakože rád vám vysvětlím cokoliv, poradíme si, uklidním vás většinou, jako. Takže to je k tomu 5G, no. Takže to je tady úplně v pohodě a pak teda ještě kontrolujeme takzvaný depth pásmo, to využívají dětské chůvičky, meteostanice, telefony na pevnou linku, a ještě nějaký zařízení. Je těch 680. Jo, to je takový. 432, taky, ono ten pásem tam asi 10 subkanálů. To zahlcený hodně teda. Jo, ale jakoby tam zase, on teda ten analyzátor to má přednastavený šikovně z výroby, že teda projíždí těch 10 subkanálů pořád a zachytává, co tam je za špičky. Taky no. Taky 868, taky. Tak tady vidíme, že 2-3 tisíciny, že to je zase v pohodě, to jsme po těch 0,60 daleko, takže to je taky v pohodě. Tam je problém třeba s těma dětskýma chůvičkama, tam vždycky radím vlastně, aby si ty maminky kupovaly nebo rodiče spíš jakoby aspoň s tou funkcí Vox, aby to reagovalo až na ten hlas, až začne plakat, tak jako dobře, ať to začne vysílat. Ale celou dobu to nebude vysílat a je to v pohodě, je to čistý vlastně. A nejhorší varianta je s těma kamerama ještě, protože tam to jede rovnou v pásmu Wi-Fi a jsou to ty pulzy. A i když to jde lidi 2 metry od postýlky nebo od té hlavičky teda, tak ale furt je to hodně silný, strašně moc. Zase, aby byli lidi spokojení, že to dosáhne přes celý barák až na zahradu někam, jako, že můžou dělat jako rodiče. A kdyby něco, tak to tam dosáhne, nebo vidějí na kameře, jako, že spinká, jo, ale je to průšvih, protože u těch malých dětí ty jsou nejvíce citliví a tam prostě opravdu teda imunitní nervový systém, prostě velká zátěž, potom já vidím ve 4-5 letech, že u těch klientů ty děti, že mají často alergie, ekzémy a to znamená přímo jako, že je přetížená imunita dlouhodobě od malá vlastně, že už to nezvládá. Ona se snaží, jakoby ten systém je úžasně jako navržený, to je jako super, ale když my ho takhle jako atakujeme neustále, bombardujeme doslova těma jehlicema všema a dalšíma vlivama, to si řekneme, co ještě všechno, tak jako je přetížené a pak se to zvrhne i třeba do autoimunitních nemocí, onemocnění, anebo rovnou ADHD, nebo až třeba autisti často jakoby, a bych řekl, ono i různě se to píše, abych to asi potvrdil, že opravdu, když odmala tam jsou hodně silný Wi-Fi signály a k tomu ještě nějaké věci další, hexavakcíny, že jo, 6násobný kombinace toho očkování, ta jedůvka, tak ta imunita je totálně přetížená a skoro kolabuje a nedává to jakoby. A u těch dětí prostě se to pak zvrhne do těchto nějakých, jako, že to nemůže fungovat a rozvíjet se úplně jakoby správně. Protože dneska je tolik jakoby tak vysoký procento statistický, to dřív jako zdaleka tolik nebývalo. A je toho prostě spousta. Já bych teď možná řekl ještě k té Wi-Fi, ať už ji tak nějak jako uzavřeme, tenhle signál. A podobný velice, teda Bluetoothko, to je podobně agresivní, taky tam lítají ty jehlice, je to prakticky ve stejném pásmu, bych řekl. A bezdrátový sluchátka je taky témata. Ale jsme si aspoň ty hlavní věci jako řekli, čeho se vyvarovat. U té Wi-Fi a vůbec obecně u těch vysokofrekvenčních signálů, tak dochází hlavně k tomu, že teda jednak se zatěžuje imunitní systém, nervový systém, zhoršuje se schopnost hemoglobinu vázat na sebe kyslík a roznášet po těle, změna kalciového toku,
Co ještě? Narušení obecně těch membrán, potom jako když je puštěný ten Wi-Fi router třeba nebo jiný takový podobný zdroj Bluetooth přes den, tak vlastně celý den my jsme zaplavení kortizolem. Já zase odskočím, ona vlastně v Německu vznikla taková rozsáhlá studie v létě 2018, protože v nějakých kancelářích open space, ty velké prostory, tak tam, aby všichni všem to fungovalo, všechno, co potřebují, tak tam byly asi 4 nebo 5 silných jako Wi-Fi signálů. A oni tam měli problém, oni postupně tam byly i nějaký infarkty a různý zdravotní problémy, pořád něco a ti Němci, jak jsou takový jako pečlivější, prostě tak když něco, tak jdou potom. Tak je tam zajímalo, jako proč je tam taková nemocnost a proč se tam jako tak necítí dobře pořád. Jsou unavení a jako roztěkaní, nesoustředění. No a tak zkoumali, nemohli na nic přijít, tak nakonec skončili u toho signálu Wi-Fi, že ho taky prozkoumají nějak jako a zadali to někde, prostě vznikla tam studie rozsáhlá. A ta potvrdila jednak teda, že oni tam byli hodně zaplavení doslova kortizolem, tím stresovým hormonem. Oni to tam přirovnávali v té studii, já tam mám na tu studii na webu odkaz, v letě 2018 vznikla, nebo i v mobilu to mám jako ve zkratce. A zaplavení kortizolem totálně, jako kdyby, oni to přirovnávali, jako kdyby vypili ti lidi buď to každou hodinu velký silný kafe, anebo 20 káv za směnu vlastně. A taky to fakt jako přebuzený stav, jako infarktové. O čem to je vlastně? To tělo je ve stresu, ty receptory vnímají a ty buněční membrány, to, že tady něco se děje, to jsou ty impulzy, ale ono to špatně chápe to tělo, jakoby, že něco se tady děje, pozor, jako, budeme se muset bránit nebo utíkat nebo bojovat o život jako asi. Je tam ještě další věc, ať nezapomenu, že vlastně pak se těžko jakoby hubne, spíš jakoby přibíráme tam, kde je signál Wi-Fi, protože to tělo, jak je v té pohotovosti, tak ono se snaží neustále jakoby radši si schovávat více zásob, jako co kdyby něco. No. Takže víc se ukládá všechno do toho bříška, než aby tam probíhal normální metabolismus. To je taky zásadní docela teda věc. Už si nějak vidět dávno. No, tak už to začneš vypínat doufám. A vypadáš jinak dobře. Krásně. Ale s tím kortizolem máš pravdu, protože já ho mám vysoký. Jako. No, ale jako ono, samozřejmě, já vždycky říkám, je spousta vlivů dneska obecně. Ta vystresovaná doba, to je jasný, jedovatý jídlo, je toho spousta, ale jako co můžeme, tak je škoda se něčím navíc, jakoby, já říkám, smažit nebo nechat na sebe působit různý vlivy, když jakoby jsme nemuseli. Ale je to o tom, že tady chybí ta osvěta a spoustu věcí nás ani jako nenapadne, protože ono to zákeřní, my to nevidíme, ty signály, většinou to ani necítíme, nebolí nás to, ale působí to na nás prostě jako evidentně. A na těch malých dětech je to nejvíc vidět, že špatně spinkají, budějí se, často jsou nemocní a je to škoda prostě, když to nemusí být. Jako, ale zajímavý, nebo prostě je to dobrý ještě, že, jako, že nejvíc těch vlivů, co si ještě popíšeme dál, tak se opravdu nachází v těch domácnostech, doma přímo. A to je super, protože doma to můžeme nějak jako pořešit. Pak už třeba se manžel brání, nebo někdo, jako, jo, ale to už není ten, jako těžko otočíme jinam vysílač, že jo, nebo těžko dáme pryč kabely pod ulicí, jako, jo. Tam už je to horší, tam ani právně nedosáhneme ničeho, protože to, co naměříme, tak se bohatě vejde ještě o 3 řády, je tam tolerance, ještě by to mohlo být 100krát silnějc většinou. A ještě by se to vešlo podle hygieny a zákonných limitů, tam se to všechno vejde, bohužel. Takže tam jako se nemůže dosáhnout ničeho ani přes hygienu, ani přes právníky, protože nic se nepřekračuje, neporušuje, tam není šance. Jo. Takže jako jsou nějaké řešení, to pak si řekneme. Ale doma si to můžu jakoby vylepšit, nebo povypínat, nebo zeslabit výkony, nebo zdálit tu věc jinam, že jo, prostě aspoň od té ložnice a tak dále. To si postupně taky řekneme. Takže z těch vlivů, tam jsem snad řekl víceméně všechno. Ono je toho víc, co na nás působí, taky ještě jsem nepovídal jednak kódování DNA, ale tam potom se k tomu i vrátíme u těch kabelů, protože když vyzařují zvenku silný kabely, anebo jsou dráty blízko vysoké napětí, tak tam je hodně silná i ta magnetická složka pole, nebo přesně podle toho, jak tam tečou silný proudy, jaký je odběr vlastně. A to magnetické pole, tak to v případě těch 50 Hz těch fází, tak tam je obrovská vlnová délka, stovky metrů, nebo ještě víc. A ten pan elektrikář, tak jako tady trošku tak budu využívat nějaké upřesnění. Ale stovky metrů jsem tak četl, jakože oproti mikrovlným, že to jsou jenom milimetrový až centimetrový vlny, ale tady v tom případě jsou stovky metrů. A to už je úplně jiná fyzika, to proniká všem. Přitom ochranný pásmo 7 metrů od stovky třeba. No, to je jako směšný, no. Tam vlastně, já k tomu teda odskočím, jako když měříme to magnetické pole, jak moc působí kabely zvenku třeba nebo dráty vysokého napětí, tak my se snažíme podle té německé baubiologie pro zdraví, aby jsme se vešli pod 2 mGauzy a nejlíp pod 0,5, a to říkám miligauzích teda. Tady v Evropě teda jako 1 mGauz rovná se 100 nanotesla, jo.
ale zákonný limit je zhruba 2000 mg. Jakoby, jo. A rozumný je teda pro zdraví pod ty 2 mg a nejlépe pod 0,5, jako pro citlivější lidi, děti a tak dále. A to jako leckde, pokud tam nevedou ty kabely nebo něco, tak jako v domácnosti od těch nejsilnějších spotřebičů, varná konev, nějaká trouba, mikrovlnka, vysavač, co má třeba 2 kW, tak tam už to klesne v půl metru až metru, tak už to prakticky klesne, to magnetické pole, je to v pohodě. Ale venku tam tečou tak veliký proudy v těch drátech, v těch největších hlavně teda, ne ty nějaký trojlinky, co jsou 22 kV, to ještě nebývá tolik, to je pár metrů, ale od těch největších tam je to třeba desítky metrů, i přes 100 metrů někdy ještě to naměřím, ty zvýšené hodnoty. A nebo od těch kabelů, třeba v Praze, hlavně na Žižkově, to bylo asi ve 3 případech. Oni většinou lidi, jakože tam měli hodně nemocný ty děti pořád a většinou lidi to mají tak jako jedinou tu věc v té hlavě, že asi jsou tam geopatogenní zóny, jakoby. Jenomže ono dneska, jak je málo spodní vody, tak ty zóny se skoro netvoří, ale většinou naopak narůstá tady ten technický jakoby smog, nebo tady toto proměnlivý záření působí. A na tom Žižkově v Praze tam byly 3 případy, 3 jednotlivé byty, ani o sobě nevěděli, ale to se tak sešlo během asi 2 let. Podobné místo, že tam vlastně pod ulicí vedly silový kabely, teprve 22 kV ještě jako do trafa, velký proudy. A tam bylo tak silný to magnetické pole, že ještě v 5. patře bylo nějaký 3-4 mg. Jakoby. A zase hygiena by se smála, co řešíme, když zákonný limit je 2000 mg, jo? Tam se to jako vejde, ale podle biologie máme být pod 0,5. A ty malé děti tam byly často nemocní, špatně spinkali, až jako to bylo nápadný, že teda tam něco musí být jako špatně, protože někde na dovolený spali líp, že jo, a tak dále, to jako ty maminky vypozorují dobře. No a tam bylo 3-4 mg ještě v 5. patře, takže ani nevím, kolik tam bylo v přízemí, prostě, nebo v 1. patře, jako, ale většinou je to slabší, ale ty přízemky bývají, záleží, jak jsou blízko kabely. A to jsou právě věci, to stejný, když třeba lidi zhánějí pozemek a vidí, že tam vedou nějaký dráty vysoký napětí, tak mi pošlou tu fotku. A já říkám, no to je hezký, to je třeba 110, že jo, to poznáme, kolik to je, ale neznáme ty proudy, protože ty proudy se neuvádějí. A to je ten problém, protože bez těch proudů my nemůžeme vypočítat jako reálně, kam to pole bude sahat a jak silný a kde už je to bezpečný opravdu. Jako. Do zákonný limity, teda ty ochranný pásmo, tak to je jenom pár metrů, ale ono by bylo potřeba daleko ještě jako víc, aby to kleslo nejenom po 2000 mg, ale dokonce pod 2 pouhý. Jako, že? Tam teda si můžu k tomu vysokému, tak tam údajně teda tečou jako menší proudy, když to zahlenějí napětím, aby ten přenos byl. Ale jako, kolik je to málo ampér, že? Já si myslím, že to jsou jako v těch kabelech na tom se dlouhý nějaký štreky, jako, ale běžný ty přípojky třeba jako do frakce a takhle na odbočky, tak tam jako zase to není tak strašný, no, ale ty kabely tam tečou velký ampéry, no, tisíce. No, tak to určitě. A u těch drátů, když je to největší vedení, třeba těch 400 kV, to je opravdu to obrovský největší, co u nás vlastně se používá, tak tam nakonec to bývá třeba těch 80 až těch někdy 120, no víc asi už ne, pak už to klesá, ale do těch 120 metrů jakoby bych pozemek a dům nekupoval, protože tam ještě budeme nad ty 2 mg, jako určitě, no, prostě. To tak jako v praxi vidím, jo. Ale někde, když vedou jenom ty 3 dráty, že to je těch 22 kV, jenom v uvozovkách, tak tam někde tam stačí, to je pravda, někde stačilo už jakoby třeba, no možná i 5, ale tak těch 8 metrů, ale výjimečně někde to sahalo až skoro do 60, třeba v Koryčanech nahoře tam na kopci, tam mají nějaký čerpadla na tu ropu nebo něco a tam to napájí 22 a tam tečou pro ty čerpadla motory větší proudy. A pán tam chtěl někde, jako, kde může mít zvířata jako vypouštět a tak, jako řešil, kde už je to rozumný od těch drátů. Já jsem koukal, tady ještě ne, prostě my jsme šli až 60 metrů od těch drátů a teprve to kleslo rozumně pod nějaký ty 2 mg. To byla taková výjimka, ale jakože my jenom z té fotky nebo takhle, že je to 22, ty 3 dráty, tak nemůžeme úplně na jistotu vědět, jakoby, že v tolika metrech už je to dobrý, protože neznáme ty proudy. No, tak já vždycky říkám, to chce změřit prostě reálně, pokud nám o to fakt jde, aby to bylo bezpečný, tak jako jedině to změřit v tom terénu, prostě jak se to chová. A co se týče vysokých frekvencí vysílačů, tak tam taky vlastně. Tam jakoby my třeba vidíme, že někde jsou vysílače, že jsou třeba dál, ale někdy se stane, že tam je nějaký odraz jakoby o nějaký větší zdi nebo o protější budovu a může se tam jakoby promítat do těch oken nakonec něco, co je jakoby za rohem, ale ono se to nějak odrazí ještě, že ten signál je ještě taky silnější.
Já teda samozřejmě používám, jakoby je potřeba na to vybavení trošku, tak já používám i tu směrovou anténu, která má jenom tu výseč prakticky nějakých 10-11 stupňů, že teda můžu jakoby přesně zaměřit z které strany nebo z kterého vysílače přichází ten konkrétní signál vlastně. No, protože jinak jsou jakoby sumárně nebo jako všesměrový víceméně, teda jako, že berou všecko, co třeba je v té místnosti, jakoby ze všech stran, vždycky to má nějakou charakteristiku. Ještě mám anténu, která je všesměrová, od Rode Schwarz, jakoby ta velká, a ta má právě výbornou charakteristiku vyrovnanou, tu mám i štítek jako kalibrovaná a tak dále, aby to mělo ty parametry. Ale tahle je právě ta směrová, jakoby ten trichtýř, jako, že prostě zjistíme, odkud to přichází, když je to potřeba a na koho máme jít vlastně, odkud, z jakého zdroje to jde, že ten signál, jakoby škodlivý. No jedna věc, to, co vlastně měříme, tak jsou teda ty vysoké frekvence z těch vysílačů plus ty Wi-Fi doma, v domácnosti a Bluetoothka. Já možná tam ještě teda odskočím a pak už můžeme na chvilku uzavřít ty vysoké frekvence asi. U těch bezdrátových sluchátek tam je velký problém, jako mladí, to je móda, to je styl, že to každý musí mít jakoby v těch uších, jako to vypadá docela zajímavé, ale jako je to průšvih, protože konkrétně na rozdíl i od Wi-Fi, tak je ještě agresivnější ten Bluetooth signál, jinak v překladu modrá smrt, že to je taky zajímavý. A k tomu ještě ten dvojrunový, jakoby ten symbol, že to je taky dobrý. To jako, jsou zajímavé věci. Symbolika. Jo. No. Ale do toho nepůjdu ještě. Ne. Dobrý ten ví. To bychom se dostali někam jinam, jako o čem to tady je, a to radši ještě ne. Nicméně to Bluetooth je fakt, ještě bych řekl, víc agresivní v tom, že vlastně ono se neumí ani zeslabovat na rozdíl od Wi-Fi signálu. To znamená, že ty sluchátka, ono většinou my máme ten zdroj, ten mobil někde půl metru, metr v kapse, poblíž nebo na stole a úplně by stačilo, aby to vyzařovalo jenom 10krát, možná 15krát slabějc, ale oni to nastavili zase, aby mohli napsat reklamu, že to došáhne až někam, já nevím, asi 20 metrů nebo 10 určitě. Jo, tak aby byli lidi spokojení, nadšení, že to teda dobře funguje, jakoby i z vedlejší místnosti, že to ještě jim funguje, nebo já nevím co, tak prostě ono to vyzařuje víc a tam je ten problém právě, jako kdyby oni nechali ty sluchátka jenom jako, že umějí perfektně přijímat, jako že umějí, to je vychytaný, to je jako super. Tak kdyby jenom ten mobil, že je někde položený a jenom vysílal prostě ten signál a ty sluchátka to přijímali, tak by to bylo v pohodě. Ale tím, že to v tom režimu Bluetooth, tak to znamená, že ty dvě zařízení se pořád musí jakoby vidět a párovat. To znamená, že ty sluchátka musí furt jakoby potvrzovat a vyzařovat jakoby ty pakety, aby ten mobil dál pokračoval v tom odesílání taky. Jako. Takže oni furt jsou v kontaktu a proto ty sluchátka furt jakoby vyzařují a hodně silně. Jo, prostě, a tím, že to u té hlavy, tam vlastně, teď si řekneme k tomu, i když telefonujeme, jakoby, tak je rozumný, nebo hraje jakoby strašně velkou roli každý milimetr na to centimetr, jako, že to vzdálíme od hlavy, od ucha, tak to strašně rychle klesá, ta intenzita, tak já když volám, tak jako pokud to nemám nahlasito, nebo jsem někde, že se to moc nehodí, tak jako ona bolí ruka, že jo, tak se neopírám se mobilem o tu hlavu jako klasika, ale prostě opřu se aspoň, já nevím, jak to držím malíčkem třeba, jo, že aspoň těch 10 cm už jako hodně úleví. A nejlepší půl metru a potom už je právě jedno, protože ono to klesá nebo roste s druhou mocninou, strmě, exponenciálně od té antény. To znamená, že jestli ten mobil držím půl metru od těla nebo 20 metrů, to už je skoro to stejný, ta křivka, ale čím blíž ty milimetry nebo centimetry, tak tam už narůstá strašně velký jakoby rozdíl, ta strmost a ta síla. A tím, že právě ty sluchátka bezdrátový máme u mozku, že jo, blízko, u hlavy ty anténky, i když oni píšou, jako, že to je venku ty antény, mimo to ucho, no, ale je to strašně blízko. A je to navíc ze dvou stran, takže je to ještě dvojnásob a ještě to silnější než při telefonování, když to tak měřím. Takže je to daleko horší, než když telefonujeme mobilem, tak tady ty sluchátka jsou do obou stran mozku, hlavy a dlouho, že jo, prostě a vyzařují fakt jako i silnějc o něco, než teda při normálním jako hovoru tím telefonem. Takže to je hodně agresivní věc, jako nezdravá. Až tak, že někteří i cítějí, někteří jako i při tom volání, že jakoby nějaký ten ohřev, ono moc k němu úplně nedochází, ale už i to, takže jakoby, když si představíme ten rozdíl, jakože předtím nás pak i chrání, dokonce i iPhone uvádí samozřejmě, že nějaký je rozumný nějaký 2 cm od hlavy, nebo kolik tam píšou v tom návodu malinkým písmem, že oni se zichrujou, jakože aspoň takhle, jo, ale
přitom by bylo potřeba úplně se dostat o 3 řády jinam. Jako. Takže ty bezdrátový sluchátka vůbec, jako, když je to na drát, na nějakýho toho čeka, prostě, tak to je úplně v pohodě. Ale ty telefony na ten drát. Je to potřeba já si redukce. dám sluchátka Bluetooth a mě během 20 vteřin už bolí hlava. Jasně. Fakt, jo. Opravdu. Jo, A to netrpím na bolesti hlavy, vůbec ne. Jo. Já jsem četl, že vlastně jako lidi nemají telefon a mají používat Bluetooth. A to jsou studie neurologů, jako pracuji ve fakultní nemocnici, opravdu páni profesoři a vědci, to jsou studie, jak to strašně škodí neurologicky, obrovské, jako, a co bude teď už, co je, já mám diagnózy poruchu mozku, pracuji na mikrobiologii, ta diagnóza se tam promítala jednou za půl roku. My máme několik denně 5 nových pacientů, co my máme jenom odběry teda, s touto diagnózou. 20, 30, 40 let. Pohoda. Porucha mozku. Porucha mozku, tady to z neurologie nám chodí odběry a my máme diagnózu mimo jiné na žádance. A to chodí, já tam pracuji přes 20 let. A tato diagnóza, to jsme tam viděli na tom počítači, my ty pacienty nevidíme, že my máme jenom prostě jako mikrobiologie, jako ty odběry, ty materiály, ale nicméně tam musí ten pacient mít vyplněný všechno. Takže tuto diagnózu to byla tak vzácná, jako tak vzácná. A teď teda, mimochodem teda ještě covid očkování, to zahrál obrovskou roli. Ale nicméně si myslím, že to je kombinace všeho tohoto. A my máme opravdu každý den jsou noví pacienti s touto diagnózou. Bývá jeden za půl roku. Dalo se to malinko třeba statisticky, tak jako jenom tak jako z hlavy. To jsem tak jenom nastřelila, jako tak si tam to jako, tak, no, dobře, denně, dobře, kdybych nepřeháněla a byly by jako 2-3 noví, kdybych byla hodně při zemi, a býval jeden za 180 dní třeba. Jo. Tak to je hodně nárůst. To stejně je třeba... obrovský, to tam vidíme, to je obrovský. Jak se to projevuje, porucha mozku? To nevím, já nejsem na té neurologii, už jsem dokonce přemýšlel, někdo chtěl argumentovat teď tím ten, co prostě si myslí, že jsme konspirační teoretici, že? I když to tam vidí, ne, to oni teď paušálně dávají všem. Není to pravda. Není to pravda. Jsou to opravdu 20, 30, 40 let. Samozřejmě i 70, 50, jo, ale je to obrovské. Nebudu se bavit o karcinomech mozku, kteří to byly velmi vzácné diagnózy. Jenom já ve svém okolí mám 4 známí, který znám. 30-40 let. To je síla. A ta porucha mozku je taky tady v té věkové hranici, 30-40 let? Je to různý, ale je to už opravdu, není výjimka 20, 30, 40 let. Opravdu. Takže tam to vidím, jako dnes a denně mám třeba 140 vzorků a pod můj laboratoř spadá zrovna neurologie, neurochirurgie, takže tam to je, sedím tam 20 let, přes 20 let. To je síla. Takže 2 roky zpátky. 2 roky zpátky, to je ten návrh. To je tečkovačka. Tam bude porucha roční silnou září. Ale tohle jako, a to jsou studie, přece čím víc dítě má kontakt s obrazovkou jakoukoliv, že jo? Tak přece pan profesor Stránský, tam má vyloženě magnetickou rezonanci a uměrně tomu, kolik odumírá buněk tomu dítěti, to je zobrazeno na tom, na té rezonanci, na těch výsledcích. Já to šikovně možná navážu zrovna, že on teda koho to víc zajímá, jako že fakt nevaříme z vody, ale spíš jako hlavně se dozvědět teda jakoby něco o tom víc, protože my si tady fakt nestihneme to říct jako zdaleka moc, nebo skoro vůbec nic. Tak jako já nikam nespěchám, klidně do půlnoci můžeme jako, ale... Tak uděláš druhý díl? No, klidně, ale jako můžeme ještě hodku, 2 hodky úplně v pohodě, jenom tak jako, že se to stejně nedá obsáhnout, ale jako chci právě ukázat, jako, že koho to víc zajímá. Tak jednak teda do Bayerova, číslo 7 ale, to už vyšlo asi 5-7 let, já nevím, do češtiny. Tak to je skvělá knížka, protože tam vlastně jednak teda ten autor, ten Martin Blank, ten teda výborně tam popisuje i vlastně tu historii, jakoby tady těch zájmů, že nejdřív byla opravdu jakoby vyšší ta opatrnost samozřejmě, i těch vědců a ve všech těch kruzích, ale potom nastupoval ten biznis a ten to postupně vytlačil a donutil jakoby do větší tolerance, ty zákonné limity. A to on tam všechno i tu historii, potom jakoby k čemu přesně dochází na úrovni buněk a tak dále. A nakonec vzadu tam asi 30 kapitol a vzadu tam teda spousta stovky odkazů na vědecké studie přímo z celého světa. Opravdu strašně moc těch studií, že nevaříme z vody, ale je to teda dávno podložený všechno. Jako naprosto, a já to můžu potvrdit ze své praxe, přes 15 let, jak to měřím, že teda opravdu souvisejí ty zvýšené hodnoty s mnoha problémama, jako naprosto jasně. No, tam je spousta těch studií. A teďka před 2 rokama zhruba,
tak vyšla v češtině přeložená od toho doktora Mercoly, ten je známý jako za covidu, nebo tak on byl jako správně aktivní, bych řekl. Tak to je vědec i v oblasti teda těchto vlivů a zase on tam má přes 20 kapitol, zase detailně tam popisuje přesně k čemu dochází na úrovni buněk, mitochondrií, prostě já vždycky hledám nějaké ty obrázky. No, ty jsi nám poslat ty knížky kolovat, prosím. Jasně, dobrý nápad. To bude jednodušší. Na úrovni, jasně, to si nafoťte na úrovni DNA, prostě přesně, co se tam děje. A on tam píše někde, že to je jiný diagram, že zhruba od poloviny těch procesů, takže už je to stejný, jako kdyby to bylo ionizující záření, protože už je to kumulativní, už tam dochází ke stejným jakoby, změnám a poškozením, jo, jako, a to mám barevný, to jsou tohle zrovna jako ty moje, ale jo, tam spousta těch schémat jako názorně přesně vysvětleno, jako je to dopodrobna vyzkoumaný, co všechno se tam děje. A vždycky popisuju nějakých těch 10 základních vlivů a ty další, ani už se jako neučím nazpaměť, protože kdo chce, tak si to může jakoby bohatě nastudovat, načíst, jako, že jakoby, to je daleko prozkoumaný už. Jakoby. Ostatní mám na ruku, už to není pravda, narvou si šponty do uší. To pošlu z druhé strany a on se tak hezky protne. Jo, to jako, takže informací je hodně, já to mám spojený i s tou praxí, tak je to dobrý. že vlastně reálně to, co naměříme, tak je tam vidět ty problémy opravdu. Jako světo by to bylo víc lidí právě, a zkusit prostě tady ty Oni tomu nevěří, takzvaný... že by bylo možné, aby nám tak škodili. Oni nevěří. Prostě apelovat na ty moci pány, jo, a tak jak ze vším. A máte se vším už i na tom Slovensku, jak to prokázalo to očkování, oni to nechtějí slyšet. Ne. Jo, tam je na prvním místě ten biznis a pak je to pohodlnost lidí, taková povrchnost, jako, že se jim ani nechce něco řešit a vzdávat se něčeho. Ano. Technologie má tady s tím, já nemám chytrý telefon. A já teda, to je taky dobrý téma, já zase jako, já mám samozřejmě v kapse, že kvůli focení, tak mám iPhone 14 Pro Max, že ten už fotí jako fakt dobře a teda jako dokumentuju pořád něco a tak, takže jako klidně. Já nejsem schopná zprovoznit, mám jakýsi odpor, ale potřebovala. Je to paradox. Jo, tak to si právě vysvětlíme, že je to v pohodě, že stačí eliminovat nějaký ty věci a já třeba když teda dobře k tomu, tak jako k těm mobilům, tak je rozumný na noc samozřejmě si dát letadlo a ten budík funguje i tak, že jo? A přes den... Nebo koupit obyčejný budík jsme udělali. Jasně, no. To je český autor, ten? Ne, to je zahraniční, ale to je přeložený. Jo. A to je 7, ono těch dopěrových, myslím, vyšlo už 13 nebo kolik. A ta 7 právě ta je přesně o tom elektrosmogu celá. Jako. 1 to byla ta doktorka Strunecká, že jo, a tak dál, a 7 je elektrosmog. A dá se sehnat pořád na internetu i v knihkupectvích plus minus, jako dá se to a to je jako dobrá osvěta, ale jiná osvěta není, protože prostě není ten zájem. V Německu, Francie, tam už třeba já zase odskočím, teďka mě napadá, koukám tady na ten odpověď fází, protože mi tak jako fakt jako co si řekneme, to si řekneme. V Německu, ve Francii, tam běžně, když jako realizují stavbu, rozvody, tak tam do toho rozvaděče vedle jističů, tak tam zařazují často lidi i tady tuhle věc. Ono to vypadá jako jistič, ale je to něco jiného. Ono se to přesně nazývá jako automatický odpojovač fází a funguje to tak, mně se úplně nelíbí ten název odpojovač, protože ono to úplně neodpojí tu fázi, ale ono to zhodí jenom na 5 V z těch 230 a na stejnosměrný, takže ono to už nám pak nevadí. Jako nám nevadí budík na baterku, jo, tak to, když to není proměnlivý, tak nám to nevadí. Takže lidi mají třeba alternativně jako prepeři a tak mají různě nachystaný 12 V, kdyby něco bouchlo, tak budou mít svůj nějaký baterie a tak. A to je v pohodě, když jsem to někde měřil ty rozvody, pěkně to svítí, ale to na 12 V prostě, nějaký proudy tam jsou samozřejmě, ale tím, že to není proměnlivý, tak měřák jako tyhle ty jsou jako že nic. Takže stejnou směr všeobecně, jako když je to třeba fotovoltaika, takhle. To je další téma, super. To je další téma. To mě zajímá. Co dřív? Jo. Teďka hodím panely nahoru, tak... Jo. Dobře, fotovoltaika, jo, jasně. Ty jsou většinou v pohodě ty panely, protože tam vzniká stejnosměrný pole a to nám fakt nevadí. To můžeme klidně si umístit na ložnici, jenom bych tam do těch kovových chrámů, tak bych je dobře uzemnil, aby to samo funguje všechno jako anténa hnedka, něco se tam indukuje z okolí. Ale ten princip je, to zase pak se k tomu dostaneme za chvíli taky, lampičky a světla, že když tu kovovou kostru uzemníme dobře, tak ono to funguje tak, že to, co tam, kde se buď to chytáme zvenku, anténou z okolí ty signály, anebo když je někde živá fáze vede, tak i když je lampička zhaslá, to si někde tady na něčem mají ukážeme,
tak ono ale stejně tím, že je tam střídavý napětí, tak i když proud neteče, tak se ale tvoří elektrický pole. A my ho naměříme a vadí nám to. Jo, tady. Toto teďka bych řekl, že to zhaslí, ono zrovna odešlo. Že to zhaslí a jako vyplý, nefunkční, ale tím, že tam nějak vede to napálení, tak prostě to elektrické pole tady je a tady skoro tím se taky smažím. Jo, a jako naměříme to takhle. To stejný někde u zásuvek, co tady ještě má, tady rádíčko bude až někde. To je slabý, ale no, až tady tak máte hlavu v tom, no, to je rádio. Jo, a to jsou vlastně ty elektrické pole a takhle my v tom vlastně sedíme a to jsou právě ty vlivy. Ale to se tvoří tam, kde je to střídavý, ale když je to stejnosměrný, tak to nám vlastně nevadí vůbec a je to v pohodě. Takže vracím se, jakoby ty solární panely, tak ty klidně jako tam není problém. Jedině v zahraničí se začíná občas používat, že už ten střídač, ten měníč už je v rámci toho panelu a už z toho vychází střídavý napětí vlastně a to už by bylo, jako kdyby tam byla prodlužka z fází nebo kabel nebo něco, ale oni tam nebudou tak velký proudy, ale už je to půl metru až metr bych se od toho trošku... Balkonovky to mikro, no. Jo. A když je to stejnosměrný, u nás většinou je to stejnosměrný, tak to nám fakt nevadí, až potom to vede někam, jakoby, kde je ten střídač, jako někde ve sklepě, v místnosti nebo v technických, že jo, tak kolem toho naměříme nějaký ty pole tak do maximálně bych řekl do 2 metrů, takže když je ložnice blíž, tak by tam mohlo něco jít z toho, ale když je to přes 2 metry, tak už jako je to v pohodě, už tam zase to klesne úplně, že tam nic jako není. Takže takhle je to k té fotovoltaice, takže úplně v pohodě. Prosím tě, mohl bys říct, jak ten odpojovač fáze funguje, super. To neřek. Jasně. Já chápu, že to zhodí to na... Jo, ono to zhodí to na třífázové, nebo je to jednofázové? To je jednofázový. Jsou i varianty třífázové taky. Jo, že to zhodíš. Jasně. Ono je to tam nastavitelný, to prahový napětí, protože, nebo takhle, funguje to tak, že když na tom okruhu, ono se to zařadí mezi rozvaděč a mezi tu větev jakoby ty zásuvky nebo něco, odběr v nějaké místnosti. A když se tam zhasnou všechny jakoby lampičky, všechno, není tam žádný odběr, nesmí tam být ani nabíječka teda, že, nebo něco, když fakt chce jde spát, třeba děti v pokojíčku, všechno zhasnout, dobrý, tak ono to pozná, že přestane být odběr a ono to zhodí na těch 5 V, ale nastavitelně do 30 stejnosměrných. A když se rozsvítí lampička v noci, tak nemusíme prvně nic zapínat, ale on to pozná, že vznikl odběr a hned to nahodí zpátky plnou fázi. Že my nemusíme chodit někam něco vypínat, aby se přerušila ta větev v té fáze do té ložnice, že jo? Nebo jističe někdo zhazuje, tak prostě tohle to samo, jakoby, ale musí tam být to, že přestane odběr. Jako, že teda nemůže být na tom lednička třeba, že jo? Protože to by pouštělo furt tu fázi. Jako. To je to takový chytrý a má to nastavení, že vlastně vysavač, pak byl problém ještě třeba s varnou konvicí, co je nastavitelná teplotně, má tam nějaký obvody, tak tam byl nějaký malý odpor nebo něco, že ono to nechtělo sepnout. Jakoby. A paní jako nadávala, že až teprve otevřela a zavřela ledničku, tak už to seplo a pustilo to tu fázi a začala vařit konvice. Že jako. A byl problém to tam trošku nastavit, ale běžné věci jako ty lampičky a tak to funguje krásně, spolehlivě. A vzadu to má dokonce i ty packy, jako že se to fakt nasadí vedle jističů na ty dynliště jako do rozvaděče. Jo, ale tady u nás v Bauhausu jsem se ptal schválně, tady o tom nevědí, neznají to, koukali na mě, jako, co myslím, jako, že to vůbec jako nevědí, o čem mluvím. To nebude ani v elektro, jako v velkou obchodech. To se u nás nezná. Já to vidím poprvé. Já taky. To už mám skoro 30 let praxe, že jo? Tak, přesně, tady není ta osvěta. To prodávat, ne? No, napadlo mě to taky, no. Jo. Někde má prostě nějaký velkou obchod, už to má. A určitě to má, jo, i Konrád to má, to jsem zjistil, jako Němci to prodávají, ale asi za nějaký 3,5 tisíce, ale u Konráda jsem zjistil, a to už asi 2-3 roky, zase už to bude třeba jinak, ale to bylo za nějakých 15, dneska už to bude třeba 2 tisíce, ale jako, jo, takže tak to je česká firma, ale u toho Konrádu tam třeba to šlo koupit a dneska už třeba, já už jsem zase neskoušel, že bych musel hledat Google, jo, třeba už to někdo má další, jako, jo, ale jako je super, že to existuje jako jedna ta varianta, že prostě řeknu to ještě jinak. Někde třeba u postelí, dneska dopoledne taky, že jo, tam pískal měřák, protože tam bylo to elektrické pole, to tam zářilo přes celý ty polštáře vlastně. A ta maminka, aha, tak proto tak byl by tady asi spím. Já říkám, no asi jo, protože nic jiného, zóny tam nebyly. Wi-Fi byla jako slabá, nějakých 20-30, jenom 0,30 jako voltů na metr, to ještě by nemělo vadit. Ale zářila tam ta fáze, co tam vedla ve zdi vlastně, za polštářema v ložnici. To elektrický pole tam sahlo, on tam pískal až jako, jak to tady pískalo, že jo, kus, tak podobně přes polštář. A navíc ty polštáře mají vždycky svoji vlhkost a vodivost tím pádem. Takže ono stačí, že ten polštář někde u té fáze, někde si tam trošku nabere a pak se to roznáší po celém, nebo dokonce i madrace. Takže já třeba někde, já už tím měřákem vždycky ťukám, zkouším do madrace, jakoby kam až si to někde i... Jsem to viděl na tom tvým videu, jak jsem tam stával do těch polštář.
Jo, už to takhle zkouším, protože pak jako spíme v tom poli, jo. Takže nejlépe měřit za té pary, člověk vyleze z té postele, že když je zapocený. No, tak jo, to je pravda, to by bylo úplně... Jo, já třeba se potím hodně v noci, takže jako... Taky no, jako vždycky tam nějaká... Já to budu hodně daleko. Jo, takže tam pak jde o to, třeba kovový postele, to je špatně ty kostry, že jo, nebo muselo by se to uzemnit zase. U tohohle to funguje, že vlastně když máme to elektrické pole, na čem bychom si to tady ukázali? Nemáš jako plechokovou lampičku, víš, jako do zásuvky. Tady máš nějaký přímotok. No, to. Oni se dřív dělali ty lampičky, nebyla dvojitá izolace, takže to bylo uzemněný všechno. Jo, dneska prostě se šetří. No, to je ten problém. Jasně, právě. To uzemněný není. Jo, jakoby to řešení, když to malinko přeskočím, tak tady u toho je řešení, co můžeme, tak všechno, aby bylo uzemněný. Kovový kostry, usvítidel, dokonce, když jsou sádroše, tak ty kovový, ty profily, ty rastry, to taky nikdo neuzemňuje. To by správně ale mělo být? No, jako jasně, to pospojování prostě mělo by to být na stejném potenciál všechno. No, ale nikdo to nedělá. Nebo před 30 rokama se i futra uzemňovali, dneska už to nikdo neřeší. No to jsem slyšel. Tak to jako vodivost vody, jo, taky to nikdo neřeší, protože si nikomu nechce dávat ten přechod tam. Jo, no. A to všechno má vliv, protože ta voda to nosí. Jo. No. A my jsme taky voda, to zase další věc, takže když někde naměřím tady kousek, a já tady mám jenom hlavu, ale ten vliv půjde až do nohou, protože to si taky nějak možná ukážem tady, jak jsme vodiví pěkně. Já jsem to zkoušel předevčírem, jsem říkal paní, držte se ty kovový lišty, ty LED pásky, že jo, tam taky pěkně u toho to píská metr. Super, ta bude dobrá, to bude pěkně. To je tady někde třeba jako... Nevím, jestli tam je to na ten noční proud, takže nevím, jestli to... Aha, jo, uvidíme. Aha, to je spínaný dálkově. Aha, a tady to šlo a tady na zásuvka, víš? No, to se ani nedívej, co je. Jsem schválně zkovala. Zkusíme schválně. A svítí? Super, tak uvidíme, co to dělá. Tady ještě bude víc jako názorná, to si taky řekneme, protože ona je přes nějaký adapter, přes nějaký trafíčko, takže tady nejde fáze, ale tady jde sice nižší napětí, ale o to větší proud, aby to svítilo, protože PU krát I, takže aby byl nějaký výkon, aby to svítilo, tak při 230 V nám stačí 17krát menší proud, než při 12 V. Jako. Takže čím větší proud, tím to ale sahá dál to pole a proto nám to tady bude sahat typu tak metr. Kdo si tipne kolik? A to bude asi usměrněný, ne? Tady ta lampa. Tam bude stejnosměr. Nemusí být. No může být polarita, ale není to jako rovný, je to no, jasně, nějaký částečně území. Já si tím, že to držím já. Ne. Ty to jenom chytáš. Je fakt, že tam nebude trafo, ale spínaný zdroj. No, jasně. A teďka, když to mě neříkejte tady. Jo, teďka kouzlo, když se tady dotknu, kde můžu čelo? Jo. To je ukázka. Zkus to ještě. Já tady držím vlastně palec, jo, jak se mě dotýká, tak jo. A když se propojíme, tak budeme pískat naši naši peši. Kruh takhle. Jo? Takhle ne. No jasně, no. Přes tebe. Takhle bychom mohli zaručit se řídit, jestli by to prošlo, až to by bylo, ale zkusíme tak to. Zkusíme, jasně. Vy se chyťte. Budeš láku. Jo. Tak, taky, chyťte se. Vy spolu. Jo. Tak to je Počkejte. Ale fakt dobrý. A ty jsi to už přerušil. Tak taky. Jo, tak až on se... Já jenom zvětším 16:9. To... Držte se, já tady... Leblic. No, to jo. A zase se chyťte ještě. Tak to je co ještě? Ještě poprosím. Ještě máte málo. A ne, takhle. Možná Já jsem to tady blízko u toho, ale... A jo, aha, takhle. Tak to už klesne, to už je větší odpor, to už je nás moc. Jakože to A kam až to půjde? to už je fakt odporný. Já to zkusím někde tady, kam až to půjde. Jako. Někde u vás třeba? To už taky ne. A proč to teďka nejde? Jo, my ještě jo. A zkus dát to ruku tady, jak jsem měla. Ale to je zajímavý, že jo, se pustí. vidíš? Zkusme. Taky. Měnili jsme polohu. Já nebojím. No, tak někde u vás, no. Není někdo uzemněný, přiznejte se. Jak to probíhá? Ještě, já musím taky ve Zvedneme nohy. Takhle, tuto ruku. Ještě.
taky, jo, tak ještě takhle, to už asi stačilo. Přes lidí, jako. Tak to teda... Záleží, jak byl napitej, no. Jo. No, přesně. Ne, ta vodivost je to vodivost. Přesně, no. Záleží, jaký mám boty, podrážky, ale třeba jako klasická podrážka mezi zemí a tím zkoušel jsem měřit a tam jsou 2 volty, jako. Obyčejně multimetr za 150 korun. No, tam jako tam je velké ten, kolikrát prostě se musí, tak jak nějak vidím nosej, že mám zlý nohy, tak se musím uzavnit, jako. Jdu na to. Na co jdeš? Vypínač. Jo, vypínač asi, že? To jsou vypínač. To je ze zpívače, tam je trafičko. Jo, to je ještě horší, jasně. Tam je trafičko, no. Jo, takže to je o té vodivosti a takhle my i chytáme všecko vlastně. A u nás tím, že jsme hodně vody, Dianka Sisvartonová říká, že přes 90% nebo 99% dokonce hodně jako vody. Takže jsme hodně vodiví a stačí jenom někde něco a navíc ještě tam potom funguje to, že jakoby já rád používám to, odbočím malinko, ale ono tady to zapojení, tady ten měřák, tam jsem přidal paralelně ještě od toho Kubeše, ten byl zajímavý v tom, že on měřil jakoby celou sumu v těle vlastně, tím, že se dotýkám tam tím palcem, no. To je taky rozdíl, protože když měřím jakoby normálně, tady jako kolik je tady v tom místě, jakoby, tak to je sice pěkný, ale... Takže ten trifle je upravený teda, jo? Je tam přidaný ten Kubešův obod, jasně. Proto tam mám na boku ten No to teda jo, ale v ložnici dobrý. Je tam, děkuju. Ta, jak se tomu říká, prodlužka, ale je vypnutá. Jo. Tak u toho to řve taky trochu. I když je vyplá. No. A přes zeď kuchyně, jak je lednička, tak taky jako to trochu, ale jinak ložnice dobrá. Podvák jsem radši neměřila, to stačí ta Wi-Fi. A teď jsem se chtěla zeptat, to se sčítá, jo? Když jste Wi-Fi něco, teď to elektro, tak to není to přímý součet, ale je to víc vlivů na nás, jako jo, dohromady prostě, tak nás to víc jako destabilizuje. Jo, přesně. Jo, super, no. Jo, takže to všechno právě působí a teď jde o to jakoby zkontrolovat a najít to, kde to, co tam je, jakoby, co tam působí. A to je teda zase kapitola, teď jsem možná něco ještě opustil, ale... A dá se to teda v tom bytě jako nějak eliminovat? Jasně, právě že... A teď jde o to, co tam právě působí. Jo. Proto já jako vždycky dám měřáky na stůl, dáme takový úvod, řekneme si 4 hodiny, a kolik se to přes půl hodiny. Jo. Prostě já řeknu aspoň něco, jakoby, co je na co budeme měřit. Uděláme takový 3-4 kolečka po bytě nebo podobně postupně, že já vezmu vždycky 1-2 měřáky a projdeme to. Pak zase zapíšu do tabulky hodnoty, aby zůstal nějaký výstup a zase další 2-3 měřáky a zase to projdeme. Jakože nejdřív třeba vysoké frekvence, potom ty nízké frekvence, ty rozvody. Další věc teda jsou geopatogenní zóny, taky bych se k tomu chtěl nějak dostat dneska. Psychosomatika, to je taky kapitola, zbytkové energie po nějakých událostech, že když se tam něco stalo za války nepěknýho, nebo i dneska třeba, nebo když tam lidi jsou náci jako extra, jako, nebo nějaká magie, nebo něco, klerby, rituály. Nějaký vlivové energie. Jasně. Pak lidi zajímalo maminky, jestli tam není nějaký zvýšený formaldehyd, protože mají děti plastové hračky různý. A už jenom když si koupíme, to u toho zase zastavím chvilku teda, když si koupíme nový rifle, barevný tričko, mikinu, já mám teda rád ty barevné věci, to vždycky na těch fotkách tam na Facebooku jsem něčem barevným, a je to vypraný aspoň jako, a je to dobrý. Ale jakože ve všem jsou dneska ty barvy a drogerie, lak na vlasy, spray do bot, nebo když jako tady schválně teda zkusíme, ale tady už je to díl, že když mají lidi vymalovaný, tak někde jsem se setkal, že ještě po 3 letech, ten měřák tam byl prostě v alarmu, že už ty hodnoty jsou karcinogenní, ono hlavně přes zimu, jak je zavřeno, tak ono z té velké plochy přece jak to furt ty výpady jdou ještě z těch barev, tak vlastně se to kumuluje. A ten měřák červeně svítil a pískal, jakože je to v alarmu. A tak oni koukali a oni měli takový pěkný obývák, celý červený a vypadalo to ještě docela nově, jako nebylo to nějak to. A já jsem se ptal, jak je to dlouho, co už to máte vymalovaný, tak oni koukali na sebe a přemýšleli 2,5 roku, 3 roky, skoro ty 3 roky, že to budou. A ještě byl v alarmu, že ještě to tolik jako tam vychází. Tam jde o to, mně se líbí ty barevné stěny, to je super, ale lepší je si vybrat chemicky čistější, nezávadný ty barvy, ekologičtější, což je zase dražší, ale nepůjdou z toho tady ty formaldehydy a ty výpary víceméně. Jinak jako když to řešíme, když naměřím něco zvýšeného, nebo i preventivně, to vám můžu říct samozřejmě, tak jako existuje třeba jednak ten lopatkovec, to je taková ta rostlinka, co to umí absorbovat a ty hodnoty opravdu klesnou na polovinu nebo ještě míň. On to přeměňuje tak jak kyslík,
nebo teda naopak, že jo, COčko, tak i ten formaldehyd absorbuje. Co má takový ty bílý květy s takovou Jo, takový béžový, jak šampaňský, dlouhý listy. Jo, to má každý. A to dělá i řeč, tam to pohlicová. Taky trošku. Taky asi 9-10 typů, ale tady to má nejvíc lidí. A mají takovou účinnost, jo, to fakt naměříme pokles. To teda taky můžu říct, jakoby jeden pán v Černých polích, tak jako měl nějaký různý alergie a on teda naříkal, jako, že když přijde domů, takže jako se tam nemůže vyspat, že prostě mu skáčou fleky, jako kdyby ho něco poštípalo. A když je někde na služební cestě v hotelu cizím, tak tam, že se krásně vyspí, ale doma teda, že má problém, tak jako zjišťoval, co tam jako může být, nebo chtěl zjistit, jakoby. Tak jsme všechno měřili a jo, tak tady je to v pohodě už, to bychom museli být formaldehyd, ta horní přes 0,3, to jsme na třetině, to tak jako běžně máme, to mám taky doma. A co ty trička, jak tam visí na tom, zkusíme. To jsou nový, nepraný. Schválně. A druhý parametr, on má i druhý čidlo a to je další skupina, takzvaná TVOC, tam patří asi 11 nebo 13 dalších sloučení typů, co jsou karcinogenní výpary. Ne, zůstalo to stejně, jako, je to dobrý, máš to dobrý pohled. No. Takže sedím dobře, jo? Jo. Tam je teda zóna, zrovna jak sedíš, a za tím věšákem já tam mám dole na zemi takový to, co si, něco. Rušičku? Nějakou rušičku, tam je nejvíc, tam se střetávají nějaké zóny, zhruba pod těma šuplíkama je to asi. Ale je to odrušený. Ale je to odrušený. Je to odrušený. No, to je. A zkusme to. A ty jsi to naměřila, že jako něco... Ne, já jsem si to řekla, že to odrušení. Dobře, to je taky mnohdy stačí. To je taky způsob, jasně. To je taky způsob, no. Určitě, no tak tady je to nízký, jako, ale všude je nějaká hladinka, nemáme nuly, všude je něco, protože každý něco používáme, prostě já nevím. Já taky mám doma nějakou hladinku, ale jde o to, aby to aspoň nebylo, aby jsme nepřekračovali, aby to nebylo karcinogenní. To je formaldehyd, chemie, pak lidí zajímalo, jestli neměřím taky, jestli nemám dozimetr, protože mají postavený dům z těch šedivých tvárnic a ono půl roku to vyráběli komunisti minulý režim, teda normálně z odpadu z cementopopílku, že jo, alebo nějaká škvára někde ve stropech v podlaze, to taky bývá, ale málo kdy, já jako se s tím setkal za ty roky snad 5krát jenom, nebo 4krát, že on alarmoval, tam stoupla ta teplota, to je běžný dozimetr. On teda měří, ona je všude jako nějaká, jak se říká, radiační pozadí přirozeně, protože alfa, beta částice jdou z toho podloží vždycky a kosmický záření zhora, ale běžně ty hodnoty nebo ty částice ionizující jsou tak rozptýlený jakoby takhle nějak, že je to takhle nízko. Když je to pod 0,400 mikrosievertů na hodinu, tak je to v pohodě. A tady nějakých 0,100, já tam mám blížně 0,250 běžně až třeba 300, a to je taky dobrý. Ale někde Příbram a tak jako jsou lokality, kde je to zvýšený samozřejmě, ta radioaktivita, jakoby hlavně z toho podloží. A pak je trošku jiná kapitola ještě radon, to teda taky měřím, jako mám na to měřák, to jsem dlouho se tomu vyhybal, říkám, já jako nebudu jezdit do laboratoře, odevzdávat nějaký ty sondy a bez auta, prostě to nebudu řešit jako. A pak jeden klient mě teda překvapil, že má tady tenhle měřák kapesní, že to je pro vnitřní prostředí, protože venku to je jasný, tam fouká vítr, tam bychom nic nenaměřili, proto jsou sondy do země, že se to zaborne a tam se to nechá nějakou dobu. Tam je ten speciální citlivý film a ten vlastně se vyvolá v laboratoři, otevře a oni tam z toho poměru nějak jako rozpoznají, kolik tam toho je, toho radonu. Ale tenhle měřák, ten je pro vnitřní prostředí, že tady se nám to jako nikam nerozředí, nerozfouká v podstatě, takže on si to průměruje a během hodinky už jako vypisuje prostě nebo průběžně jako ty hodnoty. A tady je nějakých 33 becquerelů na metr krychlový a platná norma je teda rozumně nastavená, co se týče té radiace, tam to má jako opatrně, tam jsou rozumní aspoň. Tak to máme se vejít pod 100 a u starších domů pod 400 nebo pod 300, tak nějak. No, nějak tak, nám to měřili. A aktuálně pod 100, tak tady jsme 33, jenom tak jako dobrý. A to je zase, jako nějaký ten radon je všude, jakoby, to je plyn zase z podloží de facto, radioaktivní, a všude je něco, ale většinou je to slabá hodnota. To bývá nejvíc jako ve sklepech, nebo ještě třeba přízemí, tam pak záleží jakoby to odvětrání a tyhle opatření. Potom lidi zajímalo, no, můžeme si říct, jakoby jo, někdo řeší i třeba tu modrou složku světla,
protože záleží na tom, čím si večer svítíme a jaký je tam to spektrum, že jo? Protože když je tam hodně modré barvy, tak přes den je to super, to je přirozený, že to modrý nebe, to nás stimuluje do té činnosti, jako je den, jasně, takže to je ten režim jakoby toho těla, ale večer už to není dobrý, to modré světlo, protože už bychom se měli překlápět, to jsou ty cirkadiální rytmy, že jo? Měli bychom se překlápět teda jako směřovat k tomu spánku. No ale to jaksi nejde, když teda tady je modrá složka výrazná, takový ty ledky, co jsou hodně chladný světlo do modra, ty odstíny, tak to je jako problém, že jo, to tělo je zase zmatený tím pádem. Mobily, počítače. A ty displeje, všechno, jasně. Ono to nedá přepínat teďka těch telefonů, ne? Jo. No, když se na to podíváme, tak tady zrovna pěkně už tak jako to dělá asi ta oranžová příměs, že tady ta modrá je tak jako trošku níž, i když jako ještě den vlastně. No, tak tady jako ono i ty žaluzky jedno s druhým, tak ta modrá složka je tak jako níž. Jinak když by se to odhrnulo nebo venku na louce, tak tam to bude tak ve stejné rovině všechno, jakoby při tom denním světle. Tak když to je to vysoko, tak jako je potom vidět právě. No, jedině ta žlutá by byla dobrá, ale no, tam takhle vyskočila ta modrá do špice. Tam je hodně ta modrá složka, to je špatný, jo. Ta převládá a tam je... to žlutý, ne? Jo. Ale to zase není vůbec nic vidět, jako ty jste neviděli. No, to bylo úplně nejvíce modrá. Ty modré složky, ale bílá studená je... Tu mám akorát promítí na záchodě, jako abys tam někdo dlouho nezdržoval, jinak mám buď denní, nebo žlutou, nebo dokonce někde... Na záchodě jenom takový to světýlko, to noční. Jo, to je dobrý, ne? Třeba mám oči citlivý na to, jako, že já nemůžu to vidět. Já mám si přímo. na to vypadá jedna ta bouchace každý večer, on dvě před spaním nosí ty červený brýle, jako. No a v autech ty to je úplně... To je strašné, to je zajímavý téma. Tam se video, Jo. 1,5 milionu slunci, nebo takový hodnoty, jako, jo, tak je to přefláknutí, ano. Jako, člověk oslepený v těch nových autech. No, jako, prostě může mít co chce i brýle s modrou složkou a stejně prostě nevidí, když to auto vyjede. No. Horizont. Tak to je taky téma, to modré světlo, takže když už, tak jako i to jsem začal teda lidem jako kontrolovat, zkoušet, čím si svítí večer a jestli tam není moc tý modrý, aby se jim lepší spinkalo, že jo, prostě. Protože jakmile tam je ta modrá nějaká ta příměs, tak jako ten melatonin se nám netvoří, ta šišinka to blokuje, protože jakože je den, tak nebudeme tvořit melatonin, že jo. A to jsem vlastně neřekl, i u té Wi-Fi to stejný, jak jsou tam ty impulzy, tak šišinka je z toho zmatená. A jakože přes den jsme zaplavení kortizolem, ale večer a v noci, když je puštěná Wi-Fi silná, nebo Bluetooth, nebo tyhle věci, tak prostě jako není noc, tak nebudeme tvořit melatonin. A ten nám chybí potom výrazně, vlastně, když je puštěná Wi-Fi na non-stop, třeba lidi to nevypínají ani na noc. Tam je rozumný, když tak k tomu ještě tak jako aspoň mít buď to časovací zásuvku, aby se to samo vyplo, protože jsme lenoši něco vytahovat a to myslet na to, že... Ale lepší je ještě ten režim, jakoby, to je zase druhá fáze, radši naopak, že až když potřebuju tu Wi-Fi, tak bych si ji měl teda zapnout, ale já bych radši ještě, to jsem se taky k tomu nedostal, radši je další ještě stupeň, jako, že teda vůbec nepoužívat, protože a klienti říkali, teď já nemám takovouhle díru, tu zdířku na mobilu tenkým dneska, nebo na iPadu, že jo, to je všechno tenoučky dneska, tam není takováhle zdířka, jak pro ten káblík z routu, já tam nemůžu přivést ty data káblíkem, že jo. Ale proto existuje ta redukce v Alze kdekoliv za 2-3 kg, kam se píchne ten káblík a na druhé straně tak je správná koncovka do mobilu USB-C, Lightning konektor pro Apple nebo USB klasický do nějakého notebooku. Připojíme to a jedeme, nic neinstalujeme, nic hnedka, prostě to běží a ajťáci vědí, že je to nejlepší kabelový přenos, protože tam nejsou poruchy, nic, bezpečný, nejrychlejší kapacita, rychlost, prostě vždycky kabel jako vítězí tady v tomhle, aspoň technicky. Jo. Takže jednoduše se dá všechno dneska připojit přes tu redukci, jenom si vyberete, jakou potřebujete koncovku vlastně. A u iPhoneu samozřejmě je to takový těžší, v té Alze je pravda, že mají spíš USB-C a klasický USBčko, ale pro iPhone se to musí někde objednat, jako, ale jde to, jo, prostě ale nový iPhony už mají USB-C. To je pravda, jo. A až ty 16, jo. No, až to je jediná věc dobrá Evropské unie. Jo, přesně. To se jim povedlo, no. To se jim povedlo. Donutili giganta Cčku. Přesně. A to jsem taky zase chtěl možná říct, jako není to o tom vůbec, jako aby jsme se vrátili zpátky do středověku na stromy, jako proč, jako, a to taky řeknu, ještě, že mě to napadlo, u těch telefonů zase,
Úplně zbytečný dívat se, řešit, jako kolik má SAR, jako jak moc vyzařuje ten telefon, protože ve skutečnosti tím, že mám ty měřáky, tak vidím, jak se to chová a zjistil jsem, že běžně ten telefon stejně vyzařuje jakoby málo relativně a ne na plný výkon, protože oni neřeší elektrosmog, ale oni řeší, aby vydržela baterie trošku díl, aby mohli reklamu nějakou napsat, že teda aspoň ty 2 dny nebo něco, jo, prostě to vydrží. Takže ten telefon si šetří tu baterku a pokud vidí, že nějaký tady je ten signál, jako nějaký ty tisíciny, tak on už jenom vysílá třeba třetinově nebo ani to ne. A už to stačí, už to funguje. Jo. Jako mají to vychytaný, to je neuvěřitelné. Jako technicky je to super úplně, jak to mají vymyšlený, že to takhle funguje. A dokonce právě, když jsme jeli na výletě, v nějakém údolí, v lesích, jako, a ta BTS, ten vysílač je fakt daleko, třeba 8 km a něco se stane, nedej bože, potřebujeme si přivolat pomoc. No tak on začne samozřejmě tím, jak vidí, že je slabý ten signál, asi je daleko ten vysílač, no tak začne vysílat teda výjimečně jako naplno nebo prostě, jo, takže a tam právě bychom potřebovali, aby měl klidně vysokou hodnotu SAR, že umí vysílat hodně, protože on to stejně nikdy nepoužívá normálně, aby ušetřil baterku. Jo, takže klidně vůbec neřešit SAR hodnotu, vybrat si, co potřebujeme, iPhony mají malinko vyšší, ale oni to nepoužívají nikdy, oni vysílají třetinovým výkonem nebo ještě méně, by řekl většinou. Jo, prostě, takže to jsou právě takové ty věci, že až s těma měřákama zjistíte přesně, jak se to chová všechno a můžete rozbíjet spoustu těch dezinformací, co se teda kopírují, tím, že lidi nevědí, já to chápu, jo, ale naštěstí je plno věcí teda jinak. Jak s tím PerGčem, tak s tím, že nemusíme hlídat SAR u mobilu vyzařování rozhodně. Protože scénak vysílá vždycky výrazně slabějc než je ta hodnota, ale ta hodnota je spíš ta dobrá možnost, že kdyby něco budeme daleko od vysílače v přírodě, tak on budeme schopni si přivolat tu pomoc jakoby, s ním. Jo? Když budeme mít nízký SAR, jakoby, tak ten telefon se nedovolá na ten daleký vysílač, jako, nepřivoláme si tu pomoc. Ještě jsem slyšela takovou